Tak my jako Hradecké služby už zhruba 2 týdny jsme komunikovali s vedením města o tom, že bychom zpřístupnili sběrné dvory a kompostárnu v nějakém omezeném režimu během toho nouzového stavu. Nicméně vzhledem k pondělnímu dalšímu rozvolnění těch omezení ze strany vlády České republiky jsme se po dohodě s vedením města domluvili, že sběrné dvory a kompostárnu zprovozníme pro občany města v těch časech a ve dnech, jak byli zvyklí před touto krizí. Jenom je důležité říct, že nyní budeme zákazníky občany odbavovat za přísných bezpečnostních pravidel. Vstup do našich areálů je možný pouze se zakrytými ústy a nosem. Vhodné jsou taky samozřejmě rukavice. Je nutné dodržovat rozestupy. Naše obsluha je instruovaná k tomu, aby vpouštěla v jednu chvíli, v jeden okamžik do areálu vždycky jenom omezený počet uživatelů, občanů, tak aby se minimalizoval kontakt mezi obsluhou a občany navzájem samozřejmě. Ještě bych chtěl poprosit občany, aby přestože jsou tady sběrné dvory i kompostárna otevřeny, tak aby respektovali všechna nařízení, byli ohleduplní a zodpovědní. Stále je potřeba mít na paměti, že nouzový stav, který vyhlásila vláda České republiky, stále platí, stále probíhá. Proto by měly být služby sběrných dvorů i kompostárny využívány pouze v nezbytně nutných případech. Pokud je možné dopravu toho odpadu odložit na pozdější dobu, tak prosím, aby na to občané mysleli a snažili se chránit sebe i naše zaměstnance.